Takže čau lidi, vítejte u dalšího videa. V dnešním videu to bude další video ze hry Fortnite a tentokrát jsem tady s mým taťkem, ale i s mojí sestrou, která hraje na Nintendo Switch. Čau. A zahrajeme si tady tria. V minulém videu jsem učil mýho taťky Fortnite. Pokud jste už to video viděli, tak jsme vyhráli, takže už to všichni umíme tak nějak. Perfektně. Jo, a tak dneska si zahrajeme tria. A doufám, že vyhrajeme teda. Jo. To víš, že jo. No. No. Takže si tady počkáme a budeme se snažit vyhrát, ale mně stačilo to, že jsem včera vyhrál s tím taťkem, takže aspoň doufám, že si dobře zahrajem. To teda jo. Ale já bych chtěla vyhrát. Já taky, no. Takže já bych chtěl hlavně přežít. Spadnem semka, tam budou až tam? Jo, tam budou katany asi. Myslím. A to musím čekat asi dlouho, ne? Než to přeletíme. Jo, jo. Jo. Já vám řeknu. Dobře. Pěkně hrajou. Co? Někdo jde autem. No to dělá ten autobus. Autobus. A jo, to je fakt autobus. Jsem si ani nevšiml. To je dobrý. Už? Už. Tak na ten ostrůvek, jo? Jo, tam, kde je to fialový prostě. Nebo poloostrůvek. Tady by měly být někde poblíž katlany, si myslím. Ale nevím, jestli si to nepletu, jako. Já spadnu třeba semka. Měl jsem vyskočit dřív, protože Ježíš, to je nic nejiný. Lendím strašně. Tak tohle je blbý teda spot. No, já tady je z heavy, já mám teda už dobrý loot, jako. Jo, tak já tady vylezu na tu věžičku asi. Já si kouknu tady, prostě to tady všechno prolezem. Napapáme se. Jo. Nintendoše vidím. To jsou já. Jo, kdybyste nevěděli, Nintendoš je moje sestra a Shirda je můj taťka. Tam nic není. Tady je nějaký domeček, tady máte domeček. Kde seš? Tady. Já nemám žádnou zbraň. No však já jsem vám označil domeček. Domeček. Tady je. Si vezmu. Vy fakt nemáte žádnou zbraň. Já mám jenom to Red Aiko. Já mám taky Red Aiko. Já nemám vůbec, já mám jenom krumpáč. Aha. Tati, tak pojď, najdem nějaký. Tak tady tam máš, nic nebylo tady, vůbec. Tady máš truhlu. Perfektní. A jak tam vylézt? Tak to znič ten kámen. Jo? Aspoň budeš mít materiál. Aha, to nejde. Promiň, já jsem ti poradil špatně. Pohoda. No, rozbil jsem ti to. O, ty to máš havoka. Ježi, na mě tady jde pes. Pes? Jo, ale jako v reálu. A jo, tak. Jako real pes, jo? Deli. Delinka hraje s náma? Jo. Ty super. Jo. Hej, tohle vystřihnu, protože já jsem ještě neodhalil Delinčino jméno. No to nevystřihneš. Proč ne? To no, tam takže bude. Takže už jsme se tak jako nalútili. No, no jako to já. To nemohu říct. Aspoň já asi tady je brokovnice. Nalútil.
Já už jak mám celkem dobrý lůk. Jak si mám popřehazovat ty věci v tom inventáři? Tabulátor. Pojď sem. Pejsek. Jo, pejsek nám tam štěká, jak už určitě znáte z shortu. Počkej, mám dvě brokovnice, aha. Nechcete někdo brokovnici? Co jsem tady vytvořila? Co? Tady, pojď. Dívej. A. Ale nejsou tady katany. Jak je to možné? Hej, jede zóna, takže bychom si měli pohnout, jako. No co jsi vytvořila? Jo, to je, nevím jak se to jmenuje, ale je to taková bublina prostě. Hej, já mám jenom brokovnici. Fakt? No, já mám dvě. Tak nejdem někam. Tak dej, Nikolce. Ne, já mám dobrý. Rychle, pojď, rychle. Můžu sprintovat. Shift. Levý shift se sprintuje. Dobrý. Mám Keymastera. To je kdo? To je takovej augment, který ti dá dva klíče. Aha. Tam se střílí někde. Ne, teď jsem označil... Ah! Co to označuju, doprčit? Kde se střílí? Tam je týpek. Tam. On zalezl. Asi se bojí. Tam jsou. Ty jsi tak daleko od nás? Jo, musíš na nás počkat, Tomi. Jo, tě tam někdo... Ne. Vydusí a my ti ani nestihneme pomoct. Pohodě. Pohodička? Však jste už u mě. Já mám jenom ale šedý SMGčko. Tak jo, já ti dám jeden klíč. A já mám dobrý. Taky, ale já potřebuji. Já je chci snajpnout. A kde je takovej ten, co ti dá ty klíče? Teda, co ti dá ty zbraně za klíče? No, to se ti mají ukazovat na mapě takový zámečky. Aha, jo, už to vidím. Ale ne tam ten, jako... Jo, co tady chodí, za tajterlíky. Co? Noviny. Ukaž. Ježiši. Ty boss, nestřílej ty. Já jsem spadla. Hej, zabijeme toho bose, jo? No jo, nestřílejte na bose a teďka na no, jo. Jo, zabijem. Já ne. Ho jdu na... Jo, on nám dá dobrý věci. No, to je super. Tomi. Jede zóna. Jdeme. Musíme je zabít. Vždyť já jsem skoro mrtvej, proč to udělal? Protože nám dali nám by dali dobrý věci, no. Dělej, kašlete na to. Ale už mám málo. Já jsem jako to mrtvej, no. Tak pojďte. To ti hlavně uteč v té zóně. Teda té... Jo, to já se snažím. Dobrý, jsme v pořádku. No. Tati, ne, tady máš medkit. Pojď za mnou. Já jsem nevěděl, že jede zóna. Pojď, tati, honem. A i ty, Tomi. Počkej. Ten... Hej, puma! Teda lama. Puma. Já se sněl. Zabijeme ju. Já už zase. Ona nic neubírá, neboj. Ale to vím, pojď sem, já mám takový počkej. Ten... Jo. Já už to dávám, jo? Jo, počkej, ale. Někdo se střílí.
Já? Dělej, my. Ale já potřebuju zabít labu. Dej to, vyprdni se na něho, když se do nás vyprdl. Ne! Ona zmizela. Hej, tak jako, ale... Měla strašně málo už, no. Já jdu za váma. No, my už jdeme za tebou. Vem si to. No, děkuju. Já potřebuju Big Shield. No tak teďka jsem ho tam označil. Tak pojď za mnou. A jak ho zahodím? No, namíříš normálně, když míříš a potom hodíš. Díky. Jdem asi někde do té zóny, ne? Jo, rychle. Už za chvilku zase jede, za 3 sekundy. Ježiši. Tak jsme nezabili toho bose, no ale nevadí. Kde? 120! Jdu po něm. Kde je? Tam utekl, utekl. Já jdu na něho. On má na jeden hit. Utekl, utekl, ale kdo ví kam. Tady, tady. Jo. Nevidím. Jo, jeden. Jede ta zóna, ne? Jo, jo. Rychle, rychle. Opatrně. Hejdniky, rychle. Tak pojďte, ne? Dobrý. To je? Tam se střílelo, že jo? Tak já předpokládám, že tam odsaď někdo doběhne. Jo, tam jdu snipit. Tak označuj. Jo, 120! Je noklej, dobrý. Ještě jeden. Ještě jeden, nedodělávejte ho. Dobrý, nedodělávejte ho. A proč? Nechte si ho na toho dalšího. Já bych chtěl teda... Jo, dobrý, já jsem mám to. Jakože ho přijde zachraňovat? No. No, přijde. Aha. Ale tak stejně by tam přišel pro ty karty. Hele, někdo střílí. Odkud? Kámo! Exotický SMGčko. To ty zabijete. Já jdu zezadu, ale... Dobře. Chceš pomoct? Teďka nevím, kde je ani. Tady, tady, dole. Teď už nahoře. Dobrý, on je v boxu, ne? Jo, nevidím. A jo. Je, je down. Ježiši. Co to bylo? Já. Omylem. To byl dobrý omyl. Kam teď, kam teď, kam teď? Půjdem třeba... Tak my jsme v zóně, že? Tak je to jedno. Semka.
Tak daleko. Počkej, tady je ten zámek, já si jdu pro něho. Já bych chtěl nějakou lepší zbraň. Jakou máte nejlepší zbraň? Já mám nějaký dvě zelený brokovnice. Já mám modrýho Havoka, zelený Red Eye, exotický SMGčko. Já mám jenom toho Havoka zelenýho. No tak... A brokovnice. Já ti... Chcete něco koupit? Je tady fialový SM... Ukáž, tak... Já jsem koupil pistolku omylem. Jaj. Co se stalo? Že koupil pistolku. Omylem. Je samej shotgun všude. Někde se střílí. Jdeme tam. Hej, vy jste na mě nepočkali. Já jsem vám tady... Já jsem tam furt na stejném místě. Já jsem já vám tady koupil pistolku. Pistolku. Ty jsi hodnej chlapeček. Fialovou. Tak já si uvedu. Hej, nej to. Náhodou, pistolka je dobrá. Že jo. A kde je? Tak tam, označ. Kde je to označený. Ček to fialový, tati. Ale já si to vemu. A jo. Ne, já si uvemu. Ne já. Tam se střílí. Tyve, co jsem to... Aha. Aha, tady. A kde, dobrý, kde je ten další? Vy jste někoho zastřelili tady. Jo, já. Hej, já mám jenom 2 kily. Já taky. Já mám jenom 3. Dobře, tati, ale... Tati? Jak to bylo omylem? Tak já jdu killovat. Abych měl co nejvíc kilo. Je 14 lidí. Hej, tady je. Doprčí, tak označuj. Jsem se netrefil. Deli, ne! Ona mě deli vykla. Je dobrý, dole. Máme to. Dneska já nehraju. Ty co děláš? On tam přišel pes. Dobrý. Dobrý, 21 do bílý. Já se můžu si ho dodělat. No tak si ho dodělej, rychle. Tak ho tref. Dobrý. Děkuju. Mám si vzít tu katanu. Tomi, musíš si vypnout mikrofon, já tě slyším v televizi. Aha. Je lepší modrý nebo zelený ty zbraně? Modrý, ne? Zelený. Modrý. Ne, jo, modrý. Zelený. Už dobrý? Už jo. Ne... Jo. Pojď sem. Ještě 10. Oh, je. Já jsem vlezl do té ptákoviny. Jo, ale tak dobrý. A kde je? Doma na mě to vyhodilo u vás. No tak jdeme rychle do zóny. Jo, pojďme do zóny, šup. Jsem měl ten glider vytáhnout dřív, já jsem hloupý. Alpak, jsi velmi chytrý. Tak určitě. Tam se střílí, Kde? Tam. Označuj. Počkej, já ještě nevidím totiž. Tam. Yes, je down, kámo. Hej, kde jste? Tady. Jo, je down. Jede zóna, rychle, pojďte. Ježíš. Dobrý. Tak to bude blbé. Jde si tady někde vylézt nějak rozumně. No tady, pojď, tati. Aha. Tady, když mě řekneš tady, tak nevím nic. A tak ty jsi se mnou tady, ne?
Jo, ale já. Jak se vylezli? Normálně. Já jsem proběhl nějak tím kaňonem. Lidi, omlouvám se, že moc nemluvím jako k vám, protože já se soustředím. Že mi nestíháme, že? Já se soustředím. Takže... No, přesně. Už mám 5 kilů. Já 3. Tím pádem ty máš... Kolik, tati? Mně se to nechce počítat. Já mám 3. Fuck. A jo, vlastně, já jsem blbej. Nejseš. Pohodě. Ale jsem. To asi můžem čekat každou chvilku nějaký... Fajty. Jdem do zóny. Je to 3v3! Tam jsou! Označuj. Tommy? No, já jsem se nemohl trefit. Oni lezli na tu věž? Jo, aha. Někdo tam střílí. Jo, jedám. Toho jedno vnukla. Jo, dobrý, tady je další. Jednoho mám. Jo! Počkej, co? Poslední. A jo, poslední. A jo, jo, my jsme zabili jenom dva. Poslední. Urník. Kde je? On podle mě snipí někde. Ježi, já zdechnu. Ty jo, má mě to... Neva. Tady. Aha, tak to už mě asi neví... Jo! Yes! Tak to se tam mohli na mě počkat teda. Ale dobrý. Sorry, no, ale máme to. Super. Dobrý, no. Takže jsme vyhráli, no, lidi, takže... Takže lidi, dobrý. Takže lidi jako fakt hustý. Jo, takže u dalšího videa zase